Děkuji moc Elence. Elenko, ty jsi to krásně zvládla, ty jsi byla první a byla jsi úplně perfektní. A já mám tady pro tebe takový perníček, takového našeho slavíčka z Křivánka, protože zpívala jsi moc hezky. Já ti poděkuju a pozavoláme sem dalšího chlapečka, dobře? Tak už můžeš jít pomaličku. Tak, děkuju Elence a zavoláme sem Andrea Čelára, takže poprosím, aby se vystřídali. Přichází a už je tady s náma. Pojď tobě, zkusíme ponížit tenhle mikrofon, třeba by to bylo lepší. Pojď, blíž ještě, tak. Odkud jsi, Andrej? Z Radějova. Z Radějova. A co se tak dělá v Radějově, když se nechodí do školy? Co děláte s klukama nebo se sourozencema? Nevím. Ale víš, ty jsi mě to vykládal. Jak chodíte ven? Co? Nevím. Neví. No tak já vím, že vy tam máte 3 hřiště. Ty jsi mě říkal, že chodíte na ty hřiště, je to tak? Jo. Aha, a taky co děláš doma? Pomáháš mamce třeba? Když potřebuje? Možná. Možná. Předtím mě říkal, že pomáhá a řekl to sám a dobrovolně, tak dneska už je to možná, tak třeba by si tam mamka s něčím zasloužila pomoc, co ty na to? Co nám budeš dneska zpívat? Pověz mi, má milá. Dobře, tak ti přejeme hodně štěstí, ať se ti to vydaří. Já poděkuji Andrejovi. Andrej, taky pro tebe mám perníček. A řekni mě, koho si teď zavoláme, víš to? Kdo půjde po tobě zpívat? Má sestra. Ano, jak se, tak si ji uveď jako starší brácha. Takhle to funguje mezi sourozencema, vidíte? Tak já si pozvu Beatku Čelárovou, když ten brácha nechtěl. Tak pojď za mnou, Beatko. Beatko, tak co ten tvůj bráška? Pomáhá té mamince nebo nepomáhá? Jak to je? Pomáhá. Pomáhá. A ty taky? Ano. A co třeba mamince pomáháte doma? Věšet prádlo. No to je perfektní, věšet prádlo, to je, to se vždycky hodí. A Bej, ty chodíš do první třídy? Ano. A co tě tam baví nejvíc v té škole? Co se ti líbí? Jaký předmět? Písanka. Písanka je perfektní. Mm-hmm. A je něco, co tě v té první třídě už nebaví? Nebo zatím všechno baví? Baví. Všechno baví.